Dalším ze 3 způsobů pokládky masivní systémové podlahy Filwood od firmy Seka je montáž takzvaným plovoucím způsobem na ocelové sponky. Před instalací doporučujeme opět pročíst montážní návod, který je součástí každého balíčku prken. Balíček z prkny otevřete až těsně před instalací. Společně s ocelovými sponkami budete při montáži potřebovat parotěsnou zábranu, folii proti vlhkosti a korkovou nebo jinou podložku pro zvukovou izolaci. Podklad podlahy musí být suchý, rovný a strukturálně hladký. Instalaci samotnou musí předcházet proměření vlhkosti podlahy. Zbytková vlhkost cementové stěrky musí být maximálně 2% a anhydritového potěru maximálně 0,5%. Po položení folie izolační podložky a první řady prken připravíme ocelové spony. Spony se do sebe zatlačí tak, že tvoří řetěz. Takto vzniklé řetězy pokládejte v řádcích zhruba 70 cm od sebe. Upínací konec sponky by měl ukazovat směr, kterým je podlaha pokládána. Při pokládání první řady se mezi stěnu a prkno umísťují vymezovací dřevěné klíny, aby byla dodržena požadovaná vzdálenost od stěny. Je to zhruba 5 až 6 mm. Další řady prken jsou instalovány zasunutím pera do drážky a důrazným doklepnutím prkna na místo. Při pokládání doporučujeme vybrat prkna z různých balíčků a kompenzovat rozdíly v barvě a tím získat jednotný vzhled. Doporučujeme poradit se před instalací s podlaháři a nechat položit podlahu od odborníků. Jednotlivá prkna se při montáži slepují na čelních koncích. Lepidlo se nanáší pouze na spodek drážky. Prkna v našem případě ze sibirského modřínu jsou přesně opracovaná z jednoho kusu masivního dřeva s perem, drážkou dokola, jsou tmelená a jemně broušená. Nechybí ani mikrofázka, což vše dohromady zaručuje dokonalé spasování a slícování při použití běžných pracovních nástrojů. Naše masivní podlahy jsou dodávány ve 2 základních povrchových úpravách: bezbarvým přírodním olejem nebo UV lakem. Na přání zákazníka podlahu moderně barvíme nebo drásáme, případně dodáme podlaze starší vzhled. Mezi stěnami, dveřními rámy či trubkami topení musí být dodržena dilatační spára 5 mm na 1 metr šířky. Bobtnání dřeva by jinak mohlo způsobit zvlnění a deformaci podlahy, stejně jako nadměrná vlhkost nebo dlouhodobé sucho. Poslední řada prken se seřízne po celé délce podle předepsané vzdálenosti od stěny. Tuto řadu lze následně nalepit podélně. Po vytvrdnutí lepidla odstraníme klíny a umístíme podlahové lišty. Dřevěné systémové podlahy Filwood jsou výrazem obdivu k jedinečnosti a osobitosti dřeva. Každý díl je unikát s neopakovatelným vzhledem a do vašeho domova či kanceláře vnese pohodu lesa a přírody. Děkujeme za zhlédnutí videa a přejeme hodně radosti s masivními podlahami Filwood.